Jo, otázka na hráče, jak jsou spokojení s časem, který tráví na hřišti v zápasech. A jestli jsou vůbec celkově spokojení s podmínkami v Karviné. Tak v Karviné podmínky jsou na velké úrovni a myslím, že stadion a tak všechno kolem, co se tady pro nás dělá, tak to je super, jako s tím tady toho není. S tím jestli hrálu dost nebo ne, tak to záleží na mě, jak se budu líbit trenérovi na tréninku. Někdy hrál, někdy ne, no, tak teď jsem hrál dvakrát, tak jsem hrál, takže by to viděl. Já jsem taky spokojený tady s podmínkama, ze vším. A to je s výhrávou, prostě to záleží, jak trénuju. A dříve to byl bácer, jak jsem netrénoval, tak jak jsem měl. Prostě jsem nehrál, a prostě trošku jsem to pochopil a začal jsem něco dělat a kvůli toho hrál. No. Tak já to můžu hodnotit, protože už jsem něco prošel, že? Takže na druhou ligu ty podmínky, co tady jsou, tak jsou na standardní smysl. Co se týče zázemí, co se týče posilovny, hřišť, umělé trávy, v budoucnu, kdyby tady se podařilo vybudovat ten nový stadion, který byl ukázaný, že tam byla ta maketa, jak by to asi mohlo vypadat, takže pro Karvinu to byla asi velká událost, že kdyby takový stadion tady byl. Takže v tom nevidím žádný problém, ale problém vidím v tom, že s takovými podmínkami, jaké tu máme, bychom měli být daleko výš, než jsme. Jo, to je, prostě tady bychom měli být nějakého 4. 5. místa. A prostě přišla i ta změna trenéra a všichni jako asi teď, nebo asi, určitě dělají pro to, aby jsme se dostali nahoru. Takže to je prvořadý úkol nás všech tady, co jsme, od trenérů, co po Masera, aby jsme se zvedli a uhráli teď ještě na ten podmín, co nejvíc bodů. Můžeme postoupit ještě přes Brno v poháru, což by bylo taky velký úspěch, když jsme hráli ještě na jaře a tam jsme měli tam někdo Břeclav nebo Slavíšin. Takže bychom se klidně mohli dostat do semifinále poháru. Takže i pro ty fanoušky, kteří tady sedí v volném počtu, teď na tu Spartu přišlo 2,5 tisíce lidí. Teď si myslím, že na ten Žižkov, že jestli bude slušné počasí, tak může přijít ještě více těch lidí. Tak je to i pro ty fanoušky určitě lepší, když tam si můžou zakřičet, než když tam je v tom menším počtu, když jsou. I pro nás, pro hráče, to je lepší, že ta atmosféra je lepší, takže v tom asi tak. A co se týče mě, tak o tom hraní, tak už tady nastupují kluci, kteří tady to jednou za půl roku, za rok bude to na ní stát a dostávají víc těch šancí. A záleží jenom na nich, jak ta Karviná v budoucnu bude vypadat. No já tady asi odehrál půl sezóny nebo sezónu, to ještě uvidíme, jak to dopadne. Takže jsem rád, že tady ti kluci jsou, protože tu kvalitu mají, ale prostě musí to na tom hřišti ukázat. Musí se zlepšovat, musí makat na tréninku. A jak říkal Karel, že v zimě tady přijdou nějací noví hráči, tak musí se růst konkurence a v té jarní sezóně prostě musíme jít. Asi tak. Já bych tomu řekl, že opravdu ty podmínky jsou velice dobré. Pro mě jako pro trenéra je fakt dobrý, že si můžu vybrat, kam budu s těma fukama trénovat. Mám tady umělku. Je tady jedno hřiště na Kovině, hřiště na Bajnatnici, hřiště, je tady hala, takže ty podmínky, je tady posilovna, takže ty podmínky jsou opravdu dobré. Ty regenerace je v pořádku, je možnost chození do těch lázní s těma klukama, takže opravdu ty podmínky kolem toho jsou perfektní, to zázemí je to dobré a řeknu vám, že třeba v Třinci jsem byl a tam ty podmínky takové nejsou, že tam jsou ty podmínky skromnější. No, že tam není pořádná regenerace, není tam posilovna. Umělka se postavila až teď v zimě, takže tam to je trošku takové slabší, ale tady ty podmínky jsou a no, je to dobře, protože i ti hráči, kteří tady přijdou, tak se taky na to dívají, no, jaký tady je zázemí, jestli tady je dobrá regenerace, jestli tady je posilovna, jestli tady jsou nějaký ty, protože ono potom chodit různě sem a tam, to taky není dobrý a
máte to rozbitý celý ten, ten týden tréninkový. Takže jsem to na Baníku mládeže, no, to jsme trénovali v zimě, v jeden trénink jsme byli na Vítkovici, na Milce, druhý den jsme museli jít do Poruby na Milku, třetí den jsme byli na Bazále tělocvičně, pak další den jsme nevěděli ani kam půjdeme třeba, no, protože to bylo strašně moc možné, Baník nemá svoje hřiště, takže jsou ty problémy s mládeží dost velký a tady je to v pořádku, tady žáci dorost můžou trénovat. Myslím si, že tam ti mladí kluci, kteří jsou teď jednak dorostli, jednak žáci, kteří mají tady perspektivu, mají budoucnost. Já jim nějakou šanci dám v tréninku i v nějakých těch přípravných zápasech, protože si to zaslouží a potřebují to. Aby z nich byli fotbalisti jednou, tak potřebují potáhnout, potřebují pomoct. A já jsem to zažil na sobě, když jsem byl v jejich letech, v nějakých 16, šel jsem do druhé ligy trénovat. Hrál jsem s nimi přáteláky, chodil jsem hrávat za dorost mistráky, ale už jsem do toho trošku nakouknul. Takže tohle chci i těm hráčům taky nabídnout. A už toto tréninku jsem vzal vlastně. Čtyři dorostence na lavičce byli taky, že byl tam tým, byl Gerský. Pak jsem chtěl říct zase tým 2, s Gerským tým se zranil. Takže momentálně zraněný, ale Gerský je teď na repre, na 17 s polským výběrem. No, takže jsou tady mladíci, kteří jsou perspektivní a šanci dostanou, pokud tady budou, tak určitě. Takže si myslím, že je třeba si ty hráči taky vychovat a mají dneska ti mladí na to, ty podmínky tady v klubu, na to trénování, aby šli nahoru.